Archivy FBI obsahují tisíce odtajněných dokumentů, které se týkají mnoha tajemství minulosti. Téma UFO a mimozemšťanů si ale stále drží diskuzní prim. FBI tomu dost napomáhá, protože právě stran UFO má dokumentace opravdu hodně. Memorandum 6751 je jedním z nejdůležitějších dokumentů ufologie, alespoň podle bývalého zvláštního agenta Johna de Sousy. Úřad totiž tomuto fenoménu vždycky věnoval hodně pozornosti, což také potvrzuje staré podezření, že mnoho sci-fi filmů má základ v reálných skutečnostech. Buď unikly informace, nebo se rozpovídali konkrétní agenti. Jasná zpráva o mimozemské existenci. Nikdo přirozeně nemůže věřit tomu, že by její ředitel Edgar Hoover byl nějak zásadně znepokojen právy společností na skutečné informace. Byl to ultrakonzervativec, který přemýšlel úplně jinak. V roce 2010 se dostala ven informace o odtajněné zprávě připravené v červenci 1947 jedním ze speciálních agentů. Šlo o plukovníka, jehož identita byla vymazána v zájmu národní bezpečnosti i na příkaz všemocného Hoovera. Memorandum 6751 oznamuje existenci mimozemského života. Dokument uvádí například to, že jejich mise je mírová a jejich cílem je usadit se na Zemi. Tyto bytosti jsou podobné lidem, jen mnohem větší. Materiál je popisuje jako multidimenzionální entity z éterické roviny existence, která je propojená s naší vlastní. Závěrem bylo, aby noví příchozí byli laskavě uvítáni a stejně tak se s nimi má jednat. Chodí si sem a tam, jak se jim chce. Existují vedle nás a společně s námi. Podle zprávy jsme navštěvováni nejen bytostmi z dalších planet, ale také z jiných rovin naší vlastní existence. Konkrétně pocházejí z éterické roviny bytí, která existuje současně s naším fyzickým světem. A tito návštěvníci se zhmotňují jako průsvitní obři. První věc, která člověka při čtení takového dokumentu napadne, je začátek slušného fantasy románu. Je však třeba mít na paměti, že informace byly dostatečné pro FBI a financování projektů. Autor zprávy pokračuje dál a vysvětluje, že tyto bytosti používají energetické vektory a letající talíře. Jejich cíl je mírumilovný, pokud se za něj dá považovat to, že budou nepozorovaně žít vedle nás. John de Sousa ve své knize poznamenal následující. Porozumění více dimenzím je cestou, jak odkrýt závoj paranormálních jevů, spirituality a dokonce i samotného fyzického světa. Tito návštěvníci jsou s námi už hodně dlouho a jsou všude. Obsáhlá zpráva, nikoli originál. Pravda nejspíš nakonec vybuchne všude kolem nás. Pokud budeme ale odmítat naslouchat, pak sami jen oddalujeme nevyhnutelné. Až do chvíle, kdy tyto pravdy pohltí všechno na planetě. Jakmile se proberou všechny stíny, vrhané kilometrovými loděmi, které budou viset nad našimi městy, bude už příliš pozdě. Memorandum 6751 zůstalo utajené po 63 let
až do příkazu, který dovolil jeho zpřístupnění. Asi nejde o kouřící zbraň, ale zůstalo neporušené. Ačkoliv jde o extrémně podrobný popis, některé věci i tak nesedí. První je absence jména autora, ačkoliv tvrdí, že má několik diplomů a působil na univerzitě. Dále skutečnost, že dokument připravila FBI a vyšetřován tak není originál. Autor se také nezmiňuje o tom, jak sesbíral veškeré informace, které zpráva obsahuje. Stále jde tedy o dokument, jehož každý detail je v zásadě matoucí a dál nás příliš neposouvá.